Uránia uvádí. Vydejte se s našimi kamarády Kubíkem a Šroubíkem na jejich první velká dobrodružství. Kubík je přirozeným vůdcem této dvojice, ale jeho rozhodnutí občas nejsou správná. Šroubík je naopak hravý a vždycky se dostane do maléru. Oba dva zažijí nezapomenutelná dobrodružství. Kubík a Šroubík. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, Ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Hugo je pilot. Dobré ráno. Dobré ráno, Bořku. Ahoj. Co to máš, Týno? To jsou bezpečnostní popruhy, Rolíku. Budeme potřebovat, až budeme s Béďou a Luďou měnit hřebenové tašky na střeše paní Burdové. Jú, bezva, už se balím. A já s Maxem pojedeme k Jackovi vyzvednout speciální krb pro paní Průšovou. Chce vyměnit ten, co má v pokoji za starožitný. Co je to staro... starý žitný? Starožitný, Julčo. To je něco, co je velmi staré a cenné. Už musíme vyrazit, Bořku. Máš pravdu. Jdeme na to, Parto? Dokážem to udělat. Jasně, dokážem. Jejda, Bořku, co to bylo? To je letadlo na vysílačku. Že je nádherné, Bořku. Je to XV-7, jednomotorové na dálku řízené letadílko. Paráda, sledujte. Jú, to je bezva, Jacku. Díky, Maxi. Dneska ráno ho chci vzít na pořádný let. Jenže kde ten Tom s tím krbem jenom vězí? Tady jsem, Jacku. Můžeš ten krb na mě naložit, Tome. Brnkačka, Maxi. Nechcete si s ním také zalétat? To by bylo senzační, Jacku. Stavím se tu, až to dodělám u paní Průšové. Tak, Maxi, už musíme jet. Naschle, Jacku. Ahoj, Tome. Kam se to letadýlko podělo? Zdravím, paní Průšová. Vezeme váš starožitný krb. Ano, vidím, Bořku. A je opravdu překrásný. Bezva. A teď se podíváme na ten starý... No, jasně. Vyndat ho bude hračka. Přikryla jsem koberec a nábytek. Dáte pozor, aby tu nebyl moc velký nepořádek, vidíte? Takový krb dokáže udělat dost hrozitánskou spoušť. Jistě, paní Průšová, trošičku ustupte. Tak, letadýlko, a teď ukaž, co dovedeš. Počkat, bratře! A ptáčci už zase vyzobávají zrníčka, Hugo. Běž je vyplašit a zahnat, Hugo. No, to se to panu Okurkovi lehko řekne. Ale být strašákem a plašit ptáky, to je těžká práce. Tak, co to je? Co to je? To je snadno. No, to vypadá to jako... Je to? Je to letadýlko? Jsem pilot Hugo. Jsem si jistý, že přistálo někde tady. Wow.
Co je tohle? Aha, tak co pak to udělá? Právě řídí pilot Hugo ve výšce 20 skvilionů metrů nad zemí. Dámy a pánové, teď přijdou menší turbulence. Právě jsem dostal nápad. Jsem první pilot strašák na světě. A mám tě v ráno. Dávej si pozor, ty krákalko jedna, tentokrát tě skutečně dostanu. Ale moment, vrace! A je to, paní Průšová, stačí jen zandat nový krb. A vůbec jste to tu neumazal? Výborně, Božku. Stůj, jejde nánky. Musí být někde tady. Zastav se, letadýlko. Počkat, Hugo, stůj! To je moje letadýlko. Saprlot, to byla ale rychlost. Odkud se to vzalo? Je, mináčku, viděli jste to? Řekl bych, že to vypadalo úplně jako XV-7, jednomotorové dálkově řízené letadlo. Jajda, neviděli jste tady někdo letadýlko? Díky. Vrace, hovoří k tobě tvůj pilot. Bezva, Lúďo, spust to dolů. Fino, podívej se. Co se děje? To bylo ofous. Odkud to sem přiletělo? Všichni z cesty. To ne. Jenom klid, Lúďo, to byl Hugo. To nic, to byl jen Hugo, jen Hugo. Kde se to letadlo vzalo? To nevím, Béďo. Ale vsadím se, že v tom má prsty Hugo. Tak a je to, paní Průšová, hotovo. Mockrát vám děkuju, je to nádhera a žádný nepořádek. Teď už můžu nábytek odkrýt. Už jsem si myslel, že bude lítat věčně. Ale ne! Co se to děje u všech všudy? Já nic nevidím. To vypadá jako Čekovo letadýlko. Tedy co z něj zbylo? Podívejte, co mi udělalo s mým pokojem. Budu si muset s Čekem promluvit. Nebo s tím, komu to patří. Hugo! Nevíš náhodou něco o tomhle, Hugo? O tomhle? Já? No, ne. Ne, přesně tak, že... Hugo? Moc se omlouvám, paní Průšová, je mi to líto, Božku. Našel jsem ho na poli, víte? Chtěl jsem jen postrašit tu krákalku a pak se mi to nějak vymklo kontrole a všechno se pokazilo. Konečně jsem tě dohonil. Zdravím, Čeku. Není to vaše letadlo? Božku, díky bohu. Ale kde má křídla? Řekl bych, že jsou ještě tam nahoře. Tedy Hugo! Když objevíš něco na poli, tak to neznamená, že si s tím můžeš hrát. Podívej, co si všechno způsobil. Ano, paní Průšová, omlouvám se, paní Průšová. Zavolám Týně, aby sem přivezla dlouhý žebřík. Zachráníme křídla a já vám to pak opravím. Vážně, Božku, tak to by bylo skvělé. A co s tím nepořádkem, co mám v pokoji? Myslím, že znám někoho, kdo by vám s tím mohl pomoci. Bezva nápad, Božku, někdo by s tím měl pomoct. Dobře. Já, Božku. Dobře, Božku. Hugo, vždy k službám, Božku. Tady ho máte, Jacku. Je jako nové. Děkuju moc. Můžete s ním okamžitě letět. Ano, jak se asi vede našemu druhému pilotovi. Tahle prachovka právě přistává. Měl bys to dělat svědomitěji. Ach jo, vsadím se, že skuteční piloti prach neutírají.